Hej, zdravím vás dámy a pánové, já jsem Farky, vítejte u dalšího dílu, někdo z vás už psal zas u videa, že Farky, kdy bude další díl Walking Dead, už je to tady, už to mám stažený a mám tam danou i češtinu, takže to je zprovozněný a můžeme konečně hrát, samozřejmě teďka bez optiky musíte počkat, všechno to trvá, jenom na nahrávání jednoho videa trvá děsně dlouho, takže, ale to nevadí, jsme tady a jdeme si zahrát, já to tady mám zaplý, nicméně jeden problémek, nechtělo to načíst savey z minula, ale když jsem to dal zapnul hraní, tak mi to tam dalo nějaký generický možnosti, co jsme udělali, co jsme neudělali, kdy třeba Clementinka zastřelila tu černošku, když se z ní stával zombík a tak dále, takže to by mělo být tak nějak plus minus stejný. Konec z minulého gameplay máme úplně stejný, by to mělo být, takže uvidíme, nicméně nechce to načíst, je to trošku jiný, ale pro nás v tom hraní by to nám mělo nic znamenat. Helejte, jdeme už pařit, já to tady mám pozastavený, je to asi vteřinku po tom, co se ta hra načte a uvidíme, co se tam bude dít, já taky nevím, jdeme na to. Počkej, já se musím snížit trošku, ať zajedu. David, hey. Tak, ta grafika je trošku jiná, to je poznat, je to trošku jiný jako styl. Ano, je to jakože kreslený nebo animovaný, nebo jak to mám říct, ale taky moc kvalitnější. Moc, no, dost. No. No. I tried. You're a piece of shit. You know that? One time. Just the one goddamn time that you needed to be here. Ježiš, jsem tady dával dokupy mikrofona. Mezi tím jsem měl něco říct, to nevadí. Snad se nic nestalo. We're there, all around him. People who love him all around him. And he's scared. I'm seeing the panic in his eyes and he's searching the room. Donde está Javier? Drží mi židle, a vážně to je židle, neprdím já. I'm there. Přísám. Right beside him, holding his hand. Good son. And he doesn't even see me. Tohle byl jeho oblíbenec, no asi. You don't think there's a million places we'd rather be? You don't think we all had to make sacrifices? He was my dad too. All right? I mean, you're not the only one dealing with this. Neobtěžujte mě zase ty faninky, co mě jdou a házet pod prsenky, neuvěřitelný. Nemám režim letadlo. Snad mě to nevypne světlo. A to je baterka. Dobrý, měl by být klid. A zase jsem to nestihl. No, přísám, že už to bude lepší. Miho, toto jsou nějaký Španělé, nebo co to je my? Portugalci? Jako, původně nevím. Poznávám to. Přímou pomoc. Jako nevím, o co jde, asi tohle bude ještě předtím, než vypukla panika, ne? A apokalypsa bych řekl. Je tady teplo, hodně se tady topí. Člověk bych zaspal, však to znáte, vždycky začnu zívat u toho. Dej si pivo a vysvětlete mi, co se tady děje. I love you, little brother. You know that, right? With everything going on. Právě naopak, že se o něj stará. Tak ho má rád, kdyby na něj kašlal. Bylo by mu jedno. Tak se o něj nestaral. No, I don't think anything. Well, I was. For a long time. You've lost more than I'll ever have. But maybe something good can come out of all this. Co pak ztratil? Because we need you here. It's time to grow up. You can't run from this. Not anymore. I know. You're right. I won't even argue. Teď ale tyhle ty možnosti jsou nejlepší, když já vůbec nevím, co se stalo. A mám to odpovídat. I want to believe that. I do.
Javi. Kate. I'm so sorry, Javi. I'm so sorry. Oh, to je kočka. Thank you. Jako tato grafika už je dobrá, ukaž to. Let's go inside. Your mom needs you. Proč mají všichni tady na tváři takhle, jako to vypadá jako chlupy. Come on. Ta dodávka hustá. Six pack. To musí být. Proč to tak cinká, když to dávala na ubrus? Já nechci být zlej, ale takhle to má cinka, když dáváš talíř na talíř. Jen to začne, už do toho začnu kecat, sorry. Mě to irituje trošičku. Co to je, máma, mama. Babička? Máma. Where were you? I tried, I'm so sorry. He's gone, mijo. He's gone. He's in a better place, mama. Tak co, zombíci začnou? Mě zajímalo, jestli to budou ty, který potkám pak jako za Klementinku, tam to je dost možný. Ještě je hrozný, tady slyším tu ambulanci nebo policii a úplně si říkám, ty, co to tady je, jenže v Radechoví, tady je les vedle, tady těžko pojede ambulance. Grandpa's cup was empty. You don't have to fill his cup up anymore, baby. Grandpa is sleeping. No, Yaya. People's awake. Teď mě to došlo. On se zbudil, zombík. Oh! Respekt, děda je vzhůru, ty vole, tak to je hnus. To jako... Jako to je kreslený, ale představte si být v jejich kůži jenom. Dědeček, ty vole. Ukažte ho. Rafa, ¿cómo es esto posible? ¿Cómo es esto posible? To nechcete. Oh. Tak vás nekousne, bacha. Papá, cálmate, soy yo, David. Estás en tu casa, cálmate. ¿Qué estás haciendo? Él está loco, él atacó a Héctor. Solamente está confundido. Mamá. Čo aký hryzne? Oh my god! Oh my god! Do obličeje hryz. To je ale cool tohle. Taký reálnější trošku. Zombík hnusný. A čom chudák babička? Mamu, ona vypadá jak babička. Oni jsou starší. Let me look at it. Let me look at it. Gabriel, where's your sister? Velký brácha musí se starat o ségru. Keys! Where the fuck are the keys? Take Dad's car. Keys are on the dash. Mama, get the kids. Meet at the hospital. Don't take the highway. It's blocked. Co se změní v autíčku? To je... Where's Mari? I don't know. Mija. Mariana! ¿Dónde estás? Mariana, we have to go. Yaya's hurt. Come on, honey, we have to go. Teď se to tam začíná. Začíná rozjíždět, jako určitě v okolí. Malá šance, že by to byl jako první zombík. It's okay. County General Hospital. I know the way. Dobře řídí, slečna. Ukaž to, ani není připásaná. Oh!
Jasný, že ho kousnu. To je modrý. Jako začíná to dobře. Začíná se to dobře rozjíždět. Umírají, začínají tam chodit mrtvoly, hryžou se. Jo, myslím, že jsme zpátky u naší starý dobrý hry. Tak, už budeme hrát teďka za ně část. Ježiš, to je hrozný. Viděli jste ty vzadu, ty mají jako už hodně jebnou animaci, ty vzadu. Ty vzadu mají tak 10 fpsek. 10 snímků, ta animace, no, takže asi jak. Tak koho tady máme? Jo, to jsou tyhle. Zarostlejší. And why does that matter again? Assuming you told me before and I wasn't listening. I've worked out how to track how fast they're moving, to know how far ahead of them we are. Damn it. I left my water bottle. Her just got there. Just under 4 hours. Come on. We should keep moving while the kids are asleep. Yeah. 4 hodiny. Třeba mají dodávku, hustý. Takže mají Benál. Teď už asi přišli od babičku, po staršího bráku. By mě zajímalo, jak třeba tenhle tě může hryznout. Pokud byste mu vymlátili zuby všem mrtvolám, všechny, tak by vás nemohli pokousat. Teoreticky. Vytrhat nehty, tak by vás neměli jak poškrábat. To je co jeho, ségra nebo holka nebo Kate, Káťa, to je jméno, to je konečně jméno. Hula hop tanečnice? I can't believe you found weed. Are you kidding? People were probably growing this before they realized they needed food. All right, just you know, make it quick. Sit out, how about you waking the kids? Brko. Relax. Mariana's got headphones on and Gabe is drooling. I think we're in the clear. Nevím, jak ti může sluchátka zabránit tomu, aby to cítila, že to je děsný smrad. Dá se to poznat? No pokud uhlíte. Ne, měli bychom být v pohodě. Nepotřebuje se teď uvolnit, zvlášť když řídím. Jak jsem říkal. Pokud uhlíte, tak asi pro vás to bude vůně, ale jako takhle, takhle cítit nepotřebuje. Case in point. He was reassuring, but you know, I could tell he was worried about it. I knew to byla přítelkyně jeho bráchy, asi bych to viděl. Or at least he'd hoped that being around the kids more would change me, you know? He was always stubborn like that. Even when we were kids. He saw the world in a certain way. And he'd try and make you see it that way too. Vzadu mají jídlo, to je v poho. So that's where Gabe gets it from. I used to talk shit about all those mothers who'd go on about raising their kids being the hardest thing in the world. Oof. Gabe's making me start to think they had a point. His mood swings are just... I don't know. Some days I just want to leave him by the side of the road. I'm joking. Jesus. Obviously. Gabe's been... emotional lately. I'm sure he's just, you know, going. Já pořád nevím, jak to tam je, jak boko mluvějí, ty. Emotional? Right. That's cute. Look, I love these kids, but I could do without Gabe reminding me I'm not his mother whenever he's pissed. Man, he's a teenager. Puberty, hormones. The second you start getting boners, the whole world starts to get dark. What are you talking about? Sounds delightful compared to dealing with bloody underwear. To je pravda. Christ. I need to get laid. Jak kouká. I
realize that was an awkward transition. Ten by, podle té jeho reakce chtěl říct tohle. Wouldn't take a minute. Wouldn't be worth it for just a aspoň, že mají smysl pro humor. Co to smrdí? Přesně, vidíte, já jsem říkal, že to je o zápachu. Hey, Mariana, I think Mariana, tak proč, tak víme, podle čeho dostala tato slečna toho, trávu, podle čeho dostala jméno, podle trávy. Don't tell Gabe. He's the one who told me. Oh my god. You're even smoking in the car now? All right. Everyone roll the windows down before you all get contact high. We're about to make a supply stop. No, jsou blbý, to musí cítit, ne asi. A já jsem to říkal. A to jsme tady jen pár minut v gameplay. No. A uvidíme, co se stane. V tom případě to bude asi jeho holka, evidentně. Když dělá takovýhle forky. Sexuální. Má docela pěkný účes. Jako pořád za něj ho může chytit zombík, ale lepší než volný vlasy. Je to ta krev na tom. Hustý, to měli něčím přidělat. Aby se jim do toho nedostalo nějaký kus zombíka. A nezadřelo se jim to. To nám muselo být nějak extra. Sorry. Budíš světlo zase. No, teď jsem se našteloval a musím se zase naštelovat znova kvůli tomu blbýmu foťáku. Tož, co tady máme? Co tam bylo? Kluk, holka? You want a moment alone, Mari? I'm praying I find a candy bar. All right. Takže to je ta holka, tamhle to je ten kluk, už jsou starší pár let. To. Need, Mariana, not want. A water bottle? All right. Well. Já nejhorší je, že když si je mě začnou líbit, tak stejně někoho sežeru brzo, koukej. Crowbar. Nevím, jak to je česky. Nevím. Nový ovládání. Jsem nikdy nepochopil, proč hry se snaží dělat po každý absolutně jiný ovládání. No pak hry, který to mají stejný, člověk se na to zvykne. Where are you going? Okay, that's cool. Have fun. Oh, Jesus. It never ends with him. Nevím, no. Tady by se měli. I really hate it. Tady by se měl. All Gabe wants to do is argue. Doesn't matter what it's about. He takes after his dad. At least you have your headphones. Yeah, but. Nevím, kde jsem skončil, co jsem to chtěl říct. Asi něco ve stylu, že. I mostly wear them to fool you guys. Ideálně, aby neměl by se nás někdo. It's easier to stay out of it. Že by měl dávat pozor, přece to jsou jen zombíci, není to nějaká hádka jako v rodinných poutech. To jde o život. Počkej, až ho chytnej zombie, kousnou do nohy, tak zase bude křičet, to je jak pazmechta. Pomocte mi, mám vás rád. These past 4 years, people have been hoarding all kinds of shit in all kinds of places. Oh, and Mari, if there's any trouble, you can find one of these cars. Yeah? Lock yourself in and don't come out. Not even once it's quiet. And wait as long as you can. Okay. Tě v pohodě je nechá takhle o samotě. Když jako nejsou malí, ale stejně. Já bych se bál. Jenom. To je v pohodě. Je velká šance, že umřu. Já myslím, že chodím já nechodím. Pěkný šmiť. Ty jsem něco viděl. Ne. Cool. Jelikož je ovládání zase jiný, tak zase nevím, o co jde. Už se otáčí zádama. Pojdem dopředu. Madračka. Shift, můžem běhat. Hustý. Není to od oleje? Od nafty?
okay. Now I'm sorry I did that. You find anything? I can't stop thinking about that herd. We get caught in it, and that's it. Peace, asshole. Can't charm your way out of that one. And we'd be gone in seconds. But I'd still try to charm them. What would I have to lose? It'd be pretty amusing, I'm sure. Until our eyeballs were ripped out of our skulls. There's gonna be a last one, you know? A last tank of gas. Last piece of food. What if this place is empty? And the next? And the next? We're not gonna let that happen. Okay? Okay. I let it have its 5 minutes. I'm good. Okay. Teď jsem si říkal, čistě teoreticky, kdyby měli sex, tak to je docela špatný. Nebo není to špatný, ale představte si, že by měli dítě. Jako v minulém díle. Nebo na minulý sezóně. Jako není to dobrý mít v téhle situaci dítko. Come to papa. Tak jdem. Mi něco vyteklo, nebo ne? Barely anything. No, lepší než nic. Okay, ten Pepik sedí tady nahoře. What's going on in there, buddy? I'm in a bad mood, okay? I wanted to go away, but you won't. I just wish we weren't always on the road. I like being with other people. No, to mi povídej. We're in that car so damn long. The AC hasn't worked in ages. And then it ate my last damn tape. Well, that's a sweet idea. But it's safer to keep moving. Počkej, až uvidíš někoho umřít. I don't know. Před tebou někdo umře. Just leave me alone. Okay. But if you want to talk later, I'm around. Dokud jste neviděli, dokud nebudete muset zabít svého bližního nevlastního otce, jako ten, jako Klementinka, tak si máte na co stěžovat. Bingo. Doufám, že z toho vzal všechno, ne? Že si napočerpujáš jenom tenhle ten šmejt. Teď to nejde projít? Nejde. Ideální je to vzít všechno, co tady mají. Co to nabízí? Hele, tamhle se dá vyšplat nahoru. Tady je něco. Tady za mnou, jak je ten kontejner, tyjo, to na mě vyskočí něco, to je jasný. Too risky to search up there. Doesn't look stable. No, nemyslím si, že v těchto vrakách, že by nechávali benzín, sorry, kámo. Looks like there's more to see up here. Any luck? Some. But not enough. Gabe? Hey, Gabe. Let's go take a look over there. Gabe, stay close to Javi. Got it? Oh, all right. Má pěkný boty. Jsem se zakoukal na ty její botky. Nož, co teď? Jo, oni nemají nic, po čem vylezou zpátky. Přemýšlej moc do budoucna, dopředu. Ambulancia! Taky nemotorný trošku. Shit. It's locked. All right. Here goes nothing. Fuck yeah. Jde to. Šoupni to tam. A jdem. Šup. Look at all that fuel. This is gonna take a while. Já tam pumpoval, už to poteče. Hustý. Doufám, že na mě nic nevyběhne. Zatím potřebujeme palivo. At least it had some gas. Ještě někde něco?
Ty to hlídej tam. Mně totiž něco napadne tady, to je jasný. No to netrvalo dlouho. Rychle do hlavy. Looks like it came from in there. Ty vole, ti tam zase vyprovokuješ jich milion. Opatrně, jakých tam bude milion. Domček, jdem dovnitř. Jdem to prolítnout. A ten benzín? Jsem to jenom jediný já, blbeček? Kdo se stará o ten benál, který tam hodinu hledali a teďka ho našli a nechali ho tam? No vidíme. Mrkni dovnitř. Na čučandu tam. Might be able to get in through the hatch. Tam bude něco. Looks pretty run down. Tak to jdem odevřít. Tam budou zásoby, já to vidím, úplně cítím to v kostech. Máš páčidlo, vole. To asi nepůjde. Obejít, vylíz nahoru. Kdyby se to dalo přešplhat. Něco podobného jsme dělali s Clementinkou, jak jsme to podlezli. Aha, já myslel, že ten poklop vede do nějaký zásoby, jako zásobárny tajný, nebo že by tam měl něco. To je jenom únik. Z toho, jak se jmenuje, houseboat, nebo co to je? Ne, houseboat je na lodi, ale... Jo, když mají to občas houseboat, že ho přivezou, nedlouhej. A bydlej v něm. Coca-Cola. Just be careful. To jdem prošmedit. Co si dáme dobrého? Tamhle první, na co se podívám, je zásoby. To bych udělal nejdřív. To je nejdůležitější. Ah, ty jogurty asi nic moc. Are you kidding me? Lucky for you, they put enough preservatives in this stuff to last for centuries. Well, there's enough food in here to keep us going for a long time. Si tam přijde jak do hospody. Oh, check it out. This is actual honest to god pudding. Seriously? Zavřete dveře za sebou aspoň. There's blankets? Someone else's mattress. Someone else's blankets. We need to just take our gas and get on the road. Well, you gotta admit, it's kind of cozy in here. The van is cozy. This is creepy. Jako bál bych si to někomu ukradnout, no. One night, we bunk down, eat a real meal. It would be nice not to sleep in the van for a change. Please. The herd is coming, if it's not here already. We should go and get ahead of it before it's too late. The fence is reinforced. We'll be fine. No, tomu bych nevěřil. We found this. Why can't we just enjoy it? Pavi, can we? Promiň, ale popravdě bych jako bych radši spal na cestě, než tady klec. No, v první řadě bych to nabalil, odnes do dodávky a pak bych se rozhodl. A ne tady, vememe si to, nevememe si to, venku jsou zombíci, ale prosím tě, vememe si to, nevememe si to. Čomu, vole, už útočej zombíci. Thanks for that. Backing me up and all. How does it feel to be the bad guy this time? It must be a new sensation for you. I don't know. Oh boy, sleeping in the van again? All I'll say is you definitely owe me one. Yeah, well, you owe me like a dozen, so I'll just shave it off. Nevím, no, je to vtipný, že tam ty Clementinka byla postřelená a nikoho to nezajímalo a ty si tady stěžou. Já nechci spát v dodávce, kde to je teplý, kde jsme v suchu, v teple.
Máme tam jídlo, to je hrozný život. Thanks. Grab some gas. We need to head out soon. Co budete starat o Klementíku, Tinku, já mám to jasný. A o Parchantíka malýho. What the fuck do you think you're doing with our gas? Go on, speak up! V klidu, musíme opatrně. Just keep it. Yeah, I'm thinking it's a little too late for that. You ain't the loner type. I can tell. I know you got people. They're out scouting around. But they'll be back soon. They're not gonna be too happy if they see you pointing a piece at me. Yeah, probably not. Then again, maybe they're already here, waiting to make an ambush. Fan out and look for the others. Lonnie, you're with me. První důvod, proč nespat v cizím baráku. You assholes in there! I got your boy! You don't want him getting shot, you best come out there careful with your hands up! Blbý je, že v téhle době uvidí ženskou a víte, co se může stát. Open it real slowly. Zdrhli dírkou? Doufám, že jo. Friends had a real feast, huh? You can't just take what you like. I ate all those. Yeah, me. You? By yourself? Now. Yeah, what can I say? I fucking love pudding. You got a real smart mouth. You fucking watch what you say. To co se bojím, co mi udělá, jako. I get it, all right? You're starving. Who the fuck is it? At the end of your rope, thought you'd hit pay dirt. Honest mistake. But I got this sneaky fucking feeling that you're full of shit. I ain't gonna let it be like the last time some assholes rolled on us. To je naprtno. Na jednu stranu je mohli přepadnout, to teď si dávají pozor na kohokoliv. No need to make this any harder. Look, your buddy is not thinking straight. So let's talk, okay? You and me, we can get this sorted out. No, it's his call. Look, man, this doesn't have to go. What the fuck was that noise? What you got hiding under there, boy? If you know something, you better spill it. You don't want me finding out for myself. Hey, if you're so curious, open it and find out. No, really. Go ahead. Do it. Fuck it. Nice. Proč ho nevzal páčidlem? Nebo trubkou? Bylo by to mnohem rychlejší než vole. Pak provedl. No, takový divný. Nevím, proč zahodil to bouchačku. Jako chápu, nechce si hrát na hrdinu, ale představa, že by to vyřešil, že by tam postřílel takhle. No, jsi svázaný, je to špatný. Hey, my family, where are they? What did you do with my family? Answer me.
Just do us both a favor and pretend you're still asleep. I wouldn't start talking if I were you. You're lucky we do things a certain way. I'm already tempted to put a bullet in your brain for what you did to Lonnie back there. If we start talking, I'm gonna get angry. What happened to him was an accident. Yeah, right. Keep talking, we might find ourselves in a similar accident. You get what I'm saying? Please, you have to believe me. We were just... Not another word, or God help me, I'll put you to sleep myself. We still got a haul ahead of us, and I'm not about to listen to you. What the hell? Stop! Nice. Stop. Oh, shit! Oh, no, no! No, jestli neměl pás, tak by vylít oknem. Týpek. Já nevím, nejsem vrah. Jako já se bojím, že nebudu vědět co a, da, co a jak, že bychom se mohli dohodnout. Čili kdybych ho teď odprást, tak co mi udělá tedle? Fuck. Yeah. All right. That's good. Just keep looking forward. Please. I just I need help. Well, that's obvious. To je Clementinka. When your friend there ran off, I don't think he's likely to come back and see you. Nice. Kočka, ty vole, s upilovanou tou ládovačkou, touhle. Okay. Hustou. Now don't do anything stupid. Útočná brokovnice, jak se tomu říká. I won't hesitate. You're a kid. Ty neříkej, že je dítě, kámo. Už to je ženská, ty jo. To se jí povadlo. On je tam ještě svázaný týpek. Put your hands up and close your eyes. Look, I'm the victim here. We're all victims. Oh, so it's okay for you to rob me. This is payment for saving you. Hey, that's for my niece. She loves chocolate more than anything. I promised it to her. Please. Hey, tady vypadá už úplně jinak. A sluší to. Eyes closed and count to 100 before you go. Wait, just my family. I need to get back to them. We were attacked and I don't look, I just need to know where I am. We were driving down the 522 and that's when we found the junkyard. They're still there. I need to get back to them. I know where that is. You said you were driving? In our van, yeah. I'll take you to the junkyard if you let me have your van. Oh. Lepší než nic. One piece. Then I drive away. Yeah, absolutely. You got a deal. Good. Let's go. This really necessary? I don't know you. I don't trust you. And I'm not taking any chances. So it's safe for both of us if you're tied up. Look, I get it. You're being cautious. Glad we understand each other. The name's Javier, by the way. People... Call me Javi. Clementine. Well, ty jo, další. Vypadá to. Už jako na stará dobrá. Stará dobrá hra. Tu je takový kvér, tyjo, to s tím, když vystřelí, tak na to může nasednout a odlítnout na tom, jak Baron prášil na dělový kouli, tyjo. Má hustý boty. Nejlepší jsou prostě kožený takhle, pracovní, protože vydrží hodně dlouho. Nestřílej do něj. Krása. You're good at that.
Víš? Look, you don't want to talk? Fine. But how about you give me that gun back so I can at least defend myself? For all I know, you'd turn around and use it on me. Look, I'm not gonna shoot you. I didn't even shoot the guy who had me tied up. But I know you thought about it. Muertos. The herd caught up with us. To kam doutáhnou, jak ptáci na sever, tyjo. To je hrozný, tyjo, já jsem si říkal, budeme mít takový 20-minutový gameplay, let's play. A teď už se to zase přetahuje. Kde máš dítě? Not for a while anyway. Usually it's just me on my own. Sounds kind of lonely if you ask me. Well, I didn't ask you. And anyway, I prefer it like that. Trochu velký měsíc zbytečně, ale to nevadí. So, who's at this junkyard? My brother's kids and his wife. Je to jeho žena? It's impressive, surviving this long. Not sure how you did it. Just keeping everyone together like that. Gabe and Mariana are tough kids. They learned how to survive on their own. You seem to know a thing or two about that. To je pravda. Yeah. How about you? You must have been pretty young when this shit started. Yeah, na tom stromě, jak tam byla. But some people looked out for me too. What happened to them? Same thing that happens to everyone. Ale drží si ty vlasy krátký. Shit. Pořádku. We can't stay here. There's a town up ahead. We can stay there until the herd passes. Otherwise, we're walker food. We can't make a detour. I need to get to my family. And I need that van. But right now, you have to trust me. Oh, you mean the way you trust me? Don't make me regret this. Come on! Běží. Elektrárna. Dobrý stroj. Co teď? Jestli se tam nebude nic extra dít velkýho. Přeběhli to? Nestihli to. Get to the gate. Just keep going. They'll open up. Ne. Ne, jsem se tady protahoval. You are dead. Tak znova. There. Dobrá, proběhneme to dovnitř a jde. Get to the gate. Just keep going. They'll open up. Shit. Hey. Open up. Otvírejte. I can't open the gate till you clear them out. Can't risk it. Dobrá rána. Klementýn se to moc nestřílí. Fuck! These bullets won't fire. Klementýnka se toho moc nenaučila. Rošlápla. A teď otevřít můžeš najednou. Že? Damn it, Francine. One of these days, those doors are gonna close, and your ass will be on the other side. Yeah, and when that day comes, Trip, I promise I'll eat you first. Ty vole, kůň? To by mě nenapadlo. Clementine, right? You staying a while this time? No. Once the walkers pass, I'm taking this guy to a junkyard off the highway. My family might be trapped there, hiding from some very bad dudes. Well, shit. I'm truly sorry to hear that. This herd rolled in pretty quick. We're hoping it's gone just as fast. So, just keep your heads down and steer clear of trouble. You got me? I know. There's too much going on outside the walls tonight. We'll be cool.
Just need a place to ride out the herd, that's all. All right. I'm gonna hold you to that. And I wouldn't recommend changing your mind. If you wanna hang on to all your teeth, that is. Now head on in. I got shit to do. Well, welcome to Prescott. Cože? Teď jakou budu hrát? Už nebudu hrát za Klementinku. Built from an old airstrip, I guess. Vždy. The people, on the other hand, they're not my favorite. Usually I'm in and out as quick as I can manage. Hey, what's the problem? You have some sort of history here that I should know about? Not really. I know what people are capable of. Kam zmizel? Hey, Hobby. What's up? My family. They're still out there. If you guys made it this long, I'm sure you know they'll know what to do. Hopefully. Let's go. This way. I gotta see a guy about some bullets. Pistolku, přišla o pistolku. Hej, to vypadá to dobře. Ale chci hrát za Klementinku, to není fér za nějakého Pepika tady. Jeez. Luxury bar. Ještě mají světlo. Jako, nevím, jestli zrovna v době apokalypsy, kdy je všechno drahý, nebo není energie a tak dále. Tak proč ten týpek musí svítit cedulej na baru, ty jo, nechápu. Aby si najít přátelé. Vidíš, proč tam má tu osvětlenou ceduli? Nechápu. Hele, takže tady uděláme. Tady dáme pauzu, tady to ukončíme. A dámy a pánové, doufám, že se vám další díl Walking Dead líbil. Pěkně to zase rozjedeme. A já jen doufám, že budeme hrát za Klementinku. No, uvidíme. No, opět, pokud máte nějaký názor na to, na něco dotaz, tak můžete je napsat do komentářů. Pardon, já jsem Parky a těším se na vás zase u dalšího dílu. Čau.